Právě teď se nacházíme před místem, kde v poslední době trávím docela dost času. What's up, já jsem Leoš a právě dneska mám v plánu udělat barber tour, jelikož v poslední době se docela dost tomu věnuju. Pokud mě sledujete na sociálních sítích, tak možná už víte, že delší dobu stříhám. Můžete jít za mnou. One time for the hometown, I got love for it, that's real. Two times for the haters, man, cause I notice how this shit feel. Three times for my family, dog, cause this shit done paid our bills. And I get 4 times my net worth from a year ago with no deals. Did it all by myself, I don't need nothing, try to 100 songs, I'ma keep... OK, tak právě tady jako úplně první věc, tady mám takovej odkládací prostor, kde tady jsou vlastně 2 stoly, druhý i tady. Odkládám se tady vždycky kufřík s věcmi, co mám na stříhání. Tady nahoře na poličce je Marshall reprák, který je naprosto úžasný. Pak tady nějaká další výstavka, každopádně na druhé straně úplně to samý. Ve prostřed, když je zima, stříhám i v zimě, tak je tady krb, který to tady krásně vytopí a je tady teploučko, takže co víc si přát. Tady dole dokonce se nachází i lednička s pitím. Klienti mají co pít. Když se v tomhle prostoru udělá trochu víc místa, tak se tady může roztáhnout i pinchesový stůl. Potom jsem tady koupil takový 2 židličky se stolečkem, taková chillovací zóna. Když někdo chce, přijde víc klientů, tak si sednou, počillujou, dají si pití a popovídáme si. První chillovací zónu jsme si ukázali. Teď můžeme jít do druhé místnosti, kde se nachází kulečníkový stůl a i nově i televize, takže kdo chce, může si pustit Netflix, YouTube, cokoliv. Vytunil jsem to i nějakýma plagátama, tady taky další stoleček na odkládání. Takže do poslední části a tý nejhlavnější tohohle barberu, tak je tady tenhle koutek, který jsem si docela dost vytunil, furt ho nějakým způsobem upravuju a extrémně mě to baví. Jako první, tak tady máme barber křeslo, který jsem kupoval. Vyšlo docela na dobrý peníze. Potom tady upřímně řečeno homemade stůl, který vypadá tak či tak dobře. Mám tady nějaký hřebeny, potom samotný strojky, který tady představovat úplně nebudu. Ten, kdo tak nějak ví, stříhá, tak myslím, že ty strojky zná. Potom tady máme poličky. Na téhle poličce mám nějaký styling, ať už nějaký pudry, laky. Tady i dezinfekci. Tamhle se vlastně nachází i fan, který jsem teďka kupoval i s tímhle držákem. Můžeme vidět i obraz od mýho kamaráda, který mi namaloval semka přesně do barberu podle mýho výběru bod, který jsem chtěl. Potom samozřejmě i nějaký světla. Tady mám vlastně klasický ring light na stativu. Na druhé straně mám světlo taky. Je to taky obyčejný ring light na rameni. To rameno jsem hledal strašně dlouho. Nemohl jsem vůbec nic najít, všechno stálo třeba okolo 3000 a našel jsem pak v IKEA za 3 kg, takže bomba. Měl jsem dřív takový softbox, takový velký, ale zavázalo to do druhé místnosti a nebylo to úplně praktický. Takže pro první video z tohohle mýho barberu je to úplně všechno. Pokud byste chtěli víc těchto videí ohledně stříhání, vím, že na TikToku, Instagramu to lidi docela baví, tak by to mohlo bavit lidi i tady na YouTube, nějaký delší formáty. Nejsem v tom nějaký velký expert, každopádně stříhám něco přes rok a půl. Nějaké zkušenosti už v tom mám, takže pokud byste chtěli, napište mi to dolů do komentářů a vidíme se u dalšího videa. Peace. One time for the hometown, I got love for it, that's real.